Čus, jsem Švirika, dnes už Švirku z dalšího v Immortals Fenyx Rising, dalšího dílu. Dneska tady máme další pokračování, konkrétně toto je druhý pokračování ze třech, protože nakonec jsem se rozhodl, že tu sérii, v fulzovkách sérii, uděláme teda na tři díly, jak jsem teda říkal v minulém díle, že pokud o tu hru nebo nějak extra velký zájem, tak prostě z toho uděláme jen takovou třídílnou sérii, kde si vlastně prostě tu hru ukážeme, co tady vlastně ta hra všechno umí a podobně. Dneska bychom měli teda postoupit trošičku dál, já jsem osobně na to hrozně zvědavý, co se stane, až dorazíme do toho Apollonova chrámu a hlavně tam koukám, že už máme nějaký lítající stvůry, což není reálně moc dobrý, a tak zkusíme teda aspoň dostat, co si budem. Nějak to jakože zkusíme, my po nás takhle už taky instantně takhle teda jako tady jdou a já už teda nemám asi nejspíš šípy, no tak to je docela dost na prd. Vždycky za nějakou určitou dobu je, můžeme mít ty šípy. Já jen potřebuji, aby oni teda slezli nějak dolů, ale oni teda moc se jim teda jako dolů nechce, teda jako co si budem. No, samozřejmě, pokud se vám video bude líbit, určitě nezapomeňte hodit like, jak to znáte, a budu moc rád, když ten like tady prostě hodíte, že chcete, uvidím, že prostě chcete další, aspoň ten třetí díl ještě vidět. Teď máme nějakou liru. Výzvy s lirou, zapomněl si melody hraných lir. Ale jo, dobře, tak. No jak mám na to sakra hrát, ale. To mám jako na to vystřelit? Hej, nevím, jak to mám sakra udělat, asi na to kašlem. Asi na to kašlem, asi to ještě udělám potom pozic. Já se dostal do toho Apollonova chrámu a uvidíme, kdo tam na nás bude čekat. Já mám takový dojem, že už jsem někde viděl, že by tady na nás teď měl čekat nějaký boss, takže doufám, že se na to těšíte. Zachrání. Už tady máme zase další Gorgony. No, další Gorgonu spíš. Hačkej. Fko, kradný útok. Nice. Tak, to je teda dostanem. Tam je tohohle štítonoše, ten mi vždycky asi nejvíc jako vytáčí, co si budem. Ten je asi nejvíc na prd. Pojď, dostaň ho. Nice. Máme ho. Tak, štítnož je hotovej. Tak, a teďko jim tohodle ještě. Pojď, dostaň ho. Nice. Hele, krásně. Teďko už jenom dorazíme, doděláme Gorgonu a máme vlastně tady ty konečně hotový. A konečně se dozvíme, co je sakra tady to ten cizinec zač, já jsem na to strašně zvědavý a vůbec jako reálně nevím, jako o koho tady sakra jde, tak kámo, ukaž se nám, kdo seš. It's over. You can come out. No thanks, I'm good. There's nothing to worry about. If I had wanted to hurt you, I could just as easily come and stab you back there. True that. So, I'm going to go. Fenyx. Unique name. Appreciate the assistance, Fenyx. Nice bracelets. Thanks. I'm on my way to the Temple of Apollo to see the Oracle. Me too. Ha, it's right over there. Oh, great. I can use all the help I can get. We should go to... Hey, where did you go? My bracers! That rotten little thief! I saved you! No lidi, to je zmetek! On nás má takhle okradl! You do everything you can for them, and then they betray you. To je hrozný, on nás prostě takhle okradl. No nicméně, musíme se teda lidi dostat k orákulu. Ohnivé šípy. Když si šípy přespálen zapálíš je a můžeš s nimi pak zapalovat koše. Tak to je celkem cool, že se to takhle potom odemkne. Jenom teda nevím, co mám teda konkrétně zapálit. Jo, tamhle to. Tak jo, zapal to tamhle. Počkej, jak to, že jsem se netrefil? Tref se. Máme to, super, mám to zapálený. Co se nám ale tím pádem odemklo? Step forward into the light. The mysteries I have to offer are as infinite
as the grains of sand scattered across the floor. What is your question? Oh, wise Oracle, how do I reverse the curse and turn everyone back from stone? Wow, that's a real question. I don't know. It's a mystery. Well, then, how do I get my stolen bracers back? Ah, another mystery. Yes, that's why I came to you, the Oracle. Oh, yes. Well, circling that, I'm just the priest. The Oracle here turned to stone, but the smoke here is something else. Do you think sand is called sand because it's between the sea and the land? Have you seen that little guy with golden hair? No? I'm going to go. What's so funny? You said the go twice, but you still haven't left. My brother was turned to stone and I can't save him. The one person I tried to help robbed me, and all you can do is laugh. Whoa! Those are all true. Are you an oracle? Oh, on your way out, can you pick me up something? I'm starving! Father of your line is not father of your kin. A mountain, crowned with flowing locks, is how you win. The monster shambles, hungry for immortal flaws. The true hero owns them all, stolen from the beast's jaws. With the wind herald's aid, go on the attack, and sooner than later, change them all back. A pearl of seas, forge fires lit, a wise child convinced, a feather's weight of wit. Eldest of Thetis, father overthrown, hero on high, it's time for you to come home. Whoa. Now that was a prophecy. What was? Isn't it weird how prophecy ends with I see? But in this case, I don't? Stop! Thief! You can have these bracelets back. You're going to need them where you're going. Come with me. No! Look, I'm sorry about stealing from you. It's just something I do. It's kind of a problem. So, we good? Not even remotely. I needed an offering for the Oracle. I thought you were a nobody, and I didn't like your face. But that's all behind us now. We have to go. Didn't like my... We don't have much time. He will be here soon. Who? I have just a ticket for you to make it to the mainland. Where are those wings? These? Now who's the thief? Don't look so smug. They won't fly yet anyway. You have to find the other piece. What do you mean, fly? Focus. After that, we need a jar stolen from Aeolus. It's in there? I'll go begin the preparations. Meet me at the top of the observatory with the jar. I don't understand. You're in grave danger. Help me help you. Okay, but about what you said earlier... And you're gone. Okay, well, gotta figure out how to get past that barrier. Je vtipný, že vždycky prostě ona k němu mluví a najednou z ničeho nic. Je pryč. Jo. WTF. No, jednoduše, získali jsme teda zpátky ty nátepníky, to je teda hlavní. A my se můžeme teda momentáčku teda dostat tady do tohohle, do té trhliny zase, jo. A můžeme momentáčku jít na ten quest. No, musíme získat teda nějakou nádobu. No a jak jste teda viděli teda to Orhaculum, to teda jako pěkně si s ní teda vytíralo zadek. Nechci být sprostej.
Jakože jo. Takže no. Ona fakt nemá štěstí, co si budem. OK. Nicméně, dostali jsme se teda dáťko sem zase do další pokladnice, jo. Můžete mi říct, proč je tady tohoto fialový? To trošku jako reálně nevím, počkej, když to tady aktivuju. Dostaneme tady tyhle ty věci, tak jo, toto hodíme sem. Jo, toto můžu jenom přenášet, nebo takhle jenom táhnout, toto musím tě hodit sem. A sem. Dobrý, je to v cajku, tak super. Dostali jsme teda další část, kam se můžeme teďko dostat, tak aktivuj to. Tak, to táhni sem. Tohleto dřevěný, na to si musíme dát pozor, aby jsme to nezničili. Cože? Jak jakože to je nedostatečný? Však jako, co mám jako jinýho pro to udělat, možná na to musím takhle si stoupnout. Vidíte to lidi, chápete to. Možná mě tak napadlo, jestli náhodou tohoto já teda právě nemám dát nikam jinam. A jo, tady má být to lehký, přesně. A tady má být to těžký. Aha, máme to. Chápu to, mám to prostě vyřešený. Když pokračuje, ne, sakra. Trošku jsem to přeskočil, nevadí. Já jsem tam blbě skočil, ale tak vrátíme se zpátky a jdem to rovnou udělat. Tak jsme teda tady nahoře a už tady máme nějaký ty gorgony, no tak to bude sranda. To bude sranda. Tak si poradíme nejdřív asi s touhletou, pak na tu druhou půjdem. Musíme se na ně dávat jako teda pozor, protože ať nás samozřejmě taky jako, aby se z nás nestal kámen, že jo, známe to, že jo. Jak to hezky gorgony uměj. Tak, počkej, trv se. Sakra. Musíme jí dostat. Už má málo HPček. Dělej, dostaní. Máme jí, parádička. Prej, přijdu tě pozdravit. Já si fakt myslím, že lidi dneska budou mít nějakýho bose. Tady to můžeme si sníst a můžeme se vyléčit, super. Tady co si dáme dál? Jo. Musíme přitáhnout tamhle tu věc. Aha, to jsem to teda jako nechtěl. Jak si mám sakra přitáhnout tuhletu? Možná takhle. Tak, ok. Polož to sem. Toto nám přijde zpátky. Tam máme ještě bednu. Já bych možná na tu bednu ještě možná asi šel lidi, jo. Protože jako ta bedna se hodit bude, jo, co si budem. Hodit se to prostě bude, věřte mi. Takže, to bych se k tomu musel samozřejmě dostat, že jo. Není mezi tím, že jsem se teďko rozpavnul, tak jsem si ještě mám teďko došel na poštu. Jo, fakt, že jo, došel jsem se na poštu, protože jsem tak trošičku tady ještě nestíhal, ještě jsem šel odesílat nějaký balíky, no tak jsem ještě pořešil tohleto, no a jdu s čistou hlavou na ten puzzle, jednoduše, prostě nějak to teďko tady vyřešíme, takže. Já na tamhle tu čestku asi kašlu, jednoduše. Nebudu se tady s tím teďko zaobírat, protože ještě by mě to tady štvalo. A mezi tím radši dojdeme momentálně teďko sem a položíme to teda tady. Tak, tamhle to se nám teda, se dostane teda k nám, takže to je super. Já koukám, že asi někde tamhle nahoře asi bude už konec tohodle, jak se mu říká, bankovnice? Ne, pokladnice, sorry. Nevím, proč jsem chtěl říct, že bankovnice. Co to sakra je? Bankovnice? Proč sakra? Tak, ok. Doběhneme teda tam. A máme tady teda asi nejspíš další puzzle. Toto je jenom světlo, co tak jako jasně vím. A tady si spavneme na 100% kouly. Takže. Tuhleto kouly můžeš teda táhnout tady takhle hezky za sebou. Pokud se ti to samozřejmě podaří. Ale já musím teďko, počkej, tam, pojď sem. Pojď ke mně. A je to. Dobrý. Tohle to bychom měli, a teďko máme druhou část, jo. A to konkrétně, že tuhle tu kouli mám donést momentálně teďko sem. Tak jo. Pojď sem. Jo, počkej, já musím ale tam přenést jenom tím, že jo, jen takhle pohyb. Aha. A já jsem si říkal, sakra, jaký tam mám odnést.
Tak, je tam. Tak, tohle bychom měli. Jo, vás tam vytvoří takhle cestička. Tak jenom doufám, že nespadnu, protože jestli spadnu, tak to bude trapa zase. Jenom si počkej, nech si tu vitalitu doplnit, tak. Dobrý, jsme tady. Nepodělal jsem to, lidi. Tak, já myslím, že teďko by mohl být nějaký asi boss battle, předpokládám. Were they safe in Argos? Had they too been transformed? Phoenix couldn't help but... A huge monster appears! It's ginormous, but Phoenix just laughed. No! So you want to dance, huh? Perfect. The adorable monster was ever so playful. Everything she had prayed for to take her mind off her worries. It was a gift from Olympus she would treasure forever. Deep within her vulnerable, yet ever-expanding heart. Ah, fine, have it your way. Just don't make me vomit. Phoenix faced the monster, ready. Tak jo lidi, jdeme na boss battle. Na tohle jsem fakt jako rádně zvědavej. Oh, pozor, tak toto je docela dost napad. Takže počkej, pojďme na něj házet taky věci. Nice! To se mi začíná líbit. Tak pojď. Počkej, hoď to po něm. Kurňa, nemám tu vitalitu. Sakra, ale tak to je docela napad. Počkej, já si doplním HPčka, tak. Nest, dělej, nest to. Sakra, sakra, ale ubrali jsme nějaký HPčka aspoň. Kurňa, já musíme nějak vyzrat, musíme tady po něm začít házet nějaký ty věci, to bude nejjednodušší, co může být. Sakra, netrefil jsem se, pojďme znova. Počkej, možná bychom po něm mohli začít střílet ty šípy. Dobrý, dnesky jsem se vyhnul. Paráda. Hele, můžeme možná k němu zajít. Teď bychom mohli krásně teda ubrat nějaký HPčka. Dobrý. To dáme, to dáme. To je celkem jako jednoduchý boss battle, abych se přiznal. Pojď. Je to tam. Máme ho. To bylo easy. Až tak, jo. Whatever you are, you don't scare me. Ještě aby jo. No, doskáčeme teda nahoru, sebereme si zase další Diouf blesk. A tady máme teda tu amforu. Wait, when the thief said this was Aeolus's jar, I thought it would be a jar with the god of winds on it, not in it. This little thing can't contain the wind. That's impossible. Amforu máme. Je to nějaká ailová nádoba. Takže super. A ještě teda se beru ten Diouf blesk. Tak bereme to. Bereme to. Tak parádička, tohle bychom teda reálně měli a pomocí tohohle, no pomocí toho té nádoby, bychom se teda prej asi měli dostat teda do nové lokace, takže já jsem na to reálně hodně zvědavý, jak se teda sakraječko dostaneme do té nové lokace a hlavně jak bude vypadat, protože mám takový den, že bude vypadat fakt jako suprově, no uvidíme. Tak tohle to máme. Teď se nám to teda může potom ještě nově teda odemknout znova, ale na to teďko kašlem. My se musíme dostat momentálně teda asi nahoru, předpokládám, anebo tady za ním? S tím oraklem má mít? Spíš asi ne, cečkej, to můžu nést.
můžu po něm hodit maximálně. Tak jo, tak tady u toho orakla teda nemůžeme dělat vůbec nic. Jdeme ven a vylezem asi nejspíš teda jako nahoru, no, na to. Nebo na tu horu mám nějakou vylézt? Teďko přemýšlím přesně jako kam máme jako reálně jít, ale asi předpokládám, že asi na tu horu? Jo, tamhle nějaký právě ten další, jaj, tady jsou nějaký další příšerky SRO. Nice. Líbení se, dobrý. Pojď ještě kousek. No jako hrozně naprč, že prostě nemáte víc těch šípů, hej. Dobrý, easy. Tak kde ještě další dva tady jsou, no je. Ještě další dva. To potěž pán Bůh teda jako. Aspoň kdybych dával větší damage tím lukem, teda jako mi přijde, že nedávám skoro žádnej teda jako. Jaj, počkejte, abych to otevřel, tak potřebuji nějaký věci. Nějaký koule. No tak to bude hodně zajímavý. Počkej, můžeme vzít ten kámen. Seber to. A hodíme to po nich, jo? Aha, tak to je asi ne, hele. To mi taky nepomůže, tak to musíme nějak udělat, lidi. Musíme nějak pozabíjet, sakra. Tak aby to už možná šlo. Dobrý. A teď tuhotu. Harpie je podělaná. Máme to. As Phoenix continued her journey, she couldn't help but wonder if her story would one day be told amongst the stars. Hermes always says. Co se stane, když to otevřu tady? Stars tell stories, but I don't get it. It's like I can't read. Somehow that doesn't. Čemu to je? Je, že se můžu dostat tamhle. Ale můžu se sem dostat jenom někdy. Abych dostal tu kouli, že jo. My potřebujeme dostat získat další tři koule, no jenže lidi nechci nic říkat, ale ten puzzle bude asi na trošičku déle. She did, yes. But I turned her into a juniper berry. So overall, not a bad night. Bože, bej, číslo jo, money. OK, hele, to bychom měli, tak počkej, pojďme to udělat tady to. Já tam nemůžu teď. A můžu to takhle obskočit. Tak, a máme tu kouli. Nice. Tak to máme. Super. A možná dostaneme tu druhou, protože tam tu, když seberem, tak bychom to měli mít. Já jsem teda chtěl říct, že tenhle ten puzzle bude asi na deal, že se na to asi momentálně jako asi vykašlu a že bych to udělal teda jako asi až v dalším díle, ale nevypadá to teda zase tak těžce, teda abych se teďko přiznal, takže asi tak. Co děláš, holka? Já chci si dostat sem jenom, takhle. To můžu takhle aktivovat, jo. Aktivuj to. Tak nice. Ještě potřebujeme ale jednu. Ještě potřebujeme jednu, no to bude zajímavý. Hele, tohoto hoď sem. A ta by mohla být podle mě tady. Jo, ta je tady. Jenom jak se k ní dostat. Jo. Pohodička lidi, že jo. Prostě... Jak jinak to sakra udělat, no ale tohle to teda trošku jako nevím. To se teď přiznám, že teda fakt nevím, jak mám sakra tohoto otevřít. Jako samozřejmě vytáhnout tohleto by to šlo, jenže... Tohleto jen tak jakože vytáhnout jen tak nepůjde, jo. Tohle teda se přiznám, že nevím vůbec jak udělat. Kámen žádný nepotřebuju. Co z druhé strany? Hele, to můžu zničit. Nice. Nemůžu tohoto otevřít? Nebo se tam dostat nějak ze zhora? To asi taky ne, co?
Ještě to chci zkusit pár ze zhora, jestli by to náhodou nešlo, a předpokládám, že jako ze zhora to úplně tuplem nepůjde, no. No, to ne, no. Tak teda teď jako se přiznám, že... Proveď do vyskové pokračuju ve šplhání. What the fuck? Já potřebuji poslední kouli, ne žádný dvojskok, žádný šplhání, boha. Pojďme se kouknout možná nahoru, lidi, jestli náhodou nahoře nebude taky nějaká koule, a předpokládám, že nahoře tady žádná ta koule nebude už. Protože, fakt jako nevím, tam musíme prostě získat ty křídla, ale nevím, jak se k tomu mám sakra dostat. Tady to se mi ještě neotevře, ale můžu se sem dostat takhle. Tak schválně, co tady najdem? Jasně, červený dveře. What the fuck? Tak teďko jsem teda reálně úplně totálně mimo s těma puzzlama, lidi. Na féra se přiznám, že vůbec teď nevím, co mám dělat. Vůbec totálně nevím, co máme teďko dělat. Tady si akad můžu otevřít bednu, tak aspoň něco. Kojny! Mukojny, nové vybavení! Hrudní plát odvahy. Ukažte mi schválně ten hrudní plát. Inventář. To máme tady. Oh, nice. Ukažte. Oh, pěkně. Délka omráčení. Roba, jasně. Super, super, super. To máme. Možná koukám, že si všechno budeme moci asi potom jakoby i vylepšovat nebo nějak jakože upravovat. To se mi celkem líbí. To vypadá velmi dobře. Velmi dobře to vypadá. OK. Tohle to řešit asi momentálně teďko v tuto chvíli nebudu. Lidi, já si myslím, že to asi dneska ukončíme, já se podívám podle mě asi jako jak tohoto mám jako sakra udělat. Nějak se na to podívám a jo, doufám, že se vám video líbilo. Pokud hoďte like a my se uvidíme někdy příští ještě u nějakého pokračování, u posledního pokračování z téhle hry. Tak zatím, čus.